Správně jste řekl, že obecní e-commerce je velmi nízkomaržový biznis. Na internetu historicky lidi hledali primárně co nejlepší cenu, jo, a nikdy tam pořádně nehledali tu hodnotu, ani tam tu hodnotu neočekávali. A já si myslím, že to je přesně to, co teď musí vzniknout, že ty velký internetoví hráči těžej jakoby z té historie, proč tam ty lidi chodí, to znamená hledej tam doopravdy tu férovou cenu a tu transparentnost ty nabídky, ale na druhou stranu my dneska potřebujeme dát tomu zákazníkovi něco navíc. Druhá věc je jakoby ta operativní efektivita. Jo, protože aby jsme mohli tomu zákazníkovi dát vždycky prostě super experience, super služby, super cenu, tak musí být velmi operativně efektivní. A to vlastně dneska lze docílit pouze vlastně úsporama z rozsahu. A to je přesně ta naše logika vlastně té konsolidace toho trhu, těch jednotlivých hráčů. Já dneska doopravdy nevěřím v tom jakoby v ten čistý e-commerce. Jo, protože to má svý limity, má to svý prostě zákazníky, ale má to prostě i svý limity právě co se týče růstu. To znamená, já jsem velký fanda omnichannelu, já dneska věřím, že to experience nákupní musí být přes všechny ty segmenty nebo ty kanály a bavme se tady prostě konkrétně o mobilu, tabletu, desktopu, showroomy, bavme se prostě o výdejních místech a tak dále. Ten zákazník doopravdy musí mít pocit, že je obklopen nějakým ekosystémem, který mu pokryje všechny ty jeho potřeby a vytvoří nějaký přirozený prostředí, ve kterém on se cítí velmi komfortně a je ochotný prostě potom tam jakoby utrácet ty peníze a vybudovat si nějaký vztah třeba s tím brandem.